Julko, ohromná gratulace k vychytanému derby, k první nule v sezóně a k ohromnému výkonu, kde ztrácím slova, jak ho popsat. Jak se ti tady chytalo? Ďakujem pekne. Zahrali sme dnes veľmi dobre. Mne sa chytalo tu v Hradci vynikajúco a pevne verím, že ešte nejaké to derby zažijem a bude sa nám dariť tak ako dnes. Byl tam nějaký zákrok a v té první třetině jich bylo víc než dost, který tě vyloženě dostal do varu? Tak na začátku vlastně té první třetiny byly tam dvě alebo tři šance, kde Hradec to mohl dát do prázdné brány a tam jsem to s vypětím všetkých síl nějak chytil a podarilo se mi nakopnout nielen mě, ale stále vlastně to mužstvo hraje tak, jako chytá brankár a dnes jsem mi do začátku podržal a vlastně potom mi to oni vrátili. Cítil jsi, jo, dneska je to ten zápas, který vychytám. Může mít golman takové myšlenky, že prostě mu to sedlo se vším všudy? Tak už viac zápasom som sa cítil dobre a chlapci mi pripomínali tú nulu, ale vyšlo to až dnes a je to o to lepšie, že je to v tomto derby, ale už posledné tie zápasy, čo sme vyhrali, aj nakladne to nebolo akože z mojej strany zle, len stále niečo tomu chýbalo a dnes to vyšlo úplne super. Obrovská gratulace ještě jednou, ale hlavně i k tomu, že vy jste bodovali 5. zápas v řadě, vyhráli jste 3. zápas v řadě a to je asi to nejdůležitější, co si z vítězných derby můžete odnést, protože vy bojujete o playoff, hrálo se v pozovkách pouze o 3 body, byť šlo o derby. Tak ano, já jsem to už vlastně skoro hovoril, že chybí nám taká ta vítězná šnura, kde Čitřinec, Zlín, Vítkovice prostě mali tu šnuru, odrazili se hore a to jste jsme potřebovali vlastně my a pevně věřím, že tu šnuru natáhneme čo najdlhšie. Máme doma Chomutu, tak máme super šancu prostě ísť, hrať, vyhrávať a budovať ďalej. Takže potrebujeme tie body a chceli by sme do toho predkola, ale si myslím, že nie je reálne, nie je ani tá prvá 6.